tma jak v tunelu. Posaďte se. Žákovský nastup. A určitě. Výborně, Mirku, pojď k tabuli. Píš, jedna, plus jedna. Nestojíš si na vedení? Odprysni. Vášo? Ne. Ne? Štěpíku, vašo. Ale ne celý. Maminko, ty to vidíš. Znova to napíš. Pro pána Jana. Don't work, jak jsi to říkal. What? Nefunguje. Tak umíš work anglicky nebo? You work in Wi-Fi. Připojení. Wi-Fi. Hey. Dobře, to nechám být. A ještě mám jeden problém. Ten pokoj, tam není klimatizace. What? Klimatizace. Tam nefunguje. Já se strašně potím v noci. What is klima? Jak to fouká, ten vítr. What is vítr? Vítr in English. To jsme se učili? To jsme učili? Aha. Air condition. Jo, air condition, no. OK. Tak jak se řekne, nefunguje to? It's not working. It's not working. OK, do you want a new room? Co říká? Do you want a new room? Tak asi jo. What? No. Asi yes. Okay. So room 10. Jo, room 10. No. To je jedno jaký číslo. What? Jo, ten. Hani, Pačelko, už máte opravené ty testy, které jsme psali před týdnem? Nemám, Hani, snad v pondělí. Hani, Pačelko, máte opravené ty naše testy? Prosím vás, tak já mám o víkendu lepší věci na práci, než opravovat vaše testy. Neříkejte, že vy jste se učili. Lidská kostra se dělí na dvě části, část osobou, tam patří lebka. Píšete si to? Jo. A vidíte na to? Jo. Ne, nemůžete na to vůbec. Jo, vidíme. Ne. Jdeme dneska si řekneme něco o deklaraci lidských práv. Takže vás poprosím. Ano, Tomáši. Nebude si Hambučané téhle čtvrti červených vycelenou přezdívají derky. Nebojte se, až budeme v Hamburgu, tak sem určitě nepojedeme.
Pokud se nechají dát do sebe nějaký energetický jazd, nebo jenom nějakou sušenku. Ale když jeden motorový auto, tak... Tak! Ven! Takže vlastně tak vám to zůstane, tak vám to... Lukáši, Tomáši, vypadněte! Tak to bude dobré. Na druhou stranu vystřeláte energiát, tak vám ten super vystřelí a vy byste ten, potom ten trénink měli dát bez problémů. To se není možný, oni budou určitě venku, ticho tam. Tomiku, ty jsi přinesl svačinu, pojď sem s tím. Vašku. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty.